Opakování učiva, strana 2, cvičení 5. Přečteme si zadání, vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. První dvojice 4 plus 5, 14 plus 5, 4 plus 5 rovná se 9. A v příkladu 14 plus 5 vidím také ten horní příklad 4 plus 5 rovná se. 9, jenže je tady ne 4, ale 14, takhle, takže to bude také o 10 víc. 3 plus 6 rovná se, kdo to řekne první? 9, 13 plus 6 rovná se a 19, ano, tady je 3 plus 6 a je tady o desítku víc. Takže až to někomu budete vysvětlovat, jak to spolu souvisí, ty dva příklady pod sebou a nepochopí to přímo na příkladu, Zkuste mu to třeba ukázat na kolečkách.